Jezdecký magazín EquiTV vám i v tomto týdnu nabídne 3 reportáže. V té první se podíváme do pražské O2 Areny na tiskovou konferenci k příležitosti příprav akce Global Champions Prague Playoffs. Tímto meetingem vyvrcholí letošní ročník prestižní světové série v parkourovém skákání Global Champions. My jsme však na jejím začátku, a tak vám v druhé reportáži prozradíme, co této akci bude předcházet. Na závěr se vrátíme na domácí kolbiště, abychom si shrnuli dosavadní průběh zimního jezdeckého poháru Spřežení. Jehož finále uzavře v neděli 25. března 5. ročník jezdeckého festivalu na výstavišti v Lise nad Labem. Jezdecký magazín EquiTV můžete sledovat nejen na adrese www.equitv.cz, ale také prostřednictvím sociálních sítí Facebook a YouTube. Vysíláme jej také v pozemním vysílání prostřednictvím kanálu Sport 5 a regionální televize. Nezapomeňte se zaregistrovat na internetové adrese www.jezdeckýmagazín.cz k odběru novinek o jezdeckém magazínu. Nejen, že vám již žádný jeho díl neunikne, ale navíc s námi můžete každý týden soutěžit o nákup za 500 Kč v e-shopu Bukefalos. Soutěžní otázka vám dorazí společně s odkazem na aktuální vydání našeho pořadu. U jeho sledování se těšíme na viděnou. Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou krmiva Energis, kosmetika pro koně Farnam, Geloren výživa kloubů, krmiva Nutrihorse, Vetoflex technologie pro koně i jezdce, weby jezdecká inzerce jezdci.cz a výstaviště Lysá nad Labem, pořadatel březnového jezdeckého festivalu.